Zvukové periferie k MSX nemusí být jenom MSX Music a MSX Audio. Připojovat je taky Moon Sound, neboli OPL4, ať už v podobě originálního Moon Sound, nebo Daltory, což je korejský Moon Sound, Voz Blaster nebo MSX Blaster, případně brazilská Shockwave. Tady vidíme MSX Blaster zapojený do MSX Turbo R GT, které se od předchozí verze ST liší. Jednak velikostí paměti, ST má 256 kg, GT má 0,5 MB, ovšem ST má na desce dva čipy neosazené, jde doosadit, spolu s nějakými těmi blokovacími kondenzátory a rozšířit si tak paměť na dvojnásobek. Máte pak 0,5 MB stejně jako na GT. GT má zabudované MIDI, které je prakticky nepoužitelné, protože ROMka, která k němu patří a dělá softwarovou obsluhu, je silně zapugovaná od Japonců, takže prakticky nepoužitelná. A místo, které zde okupují konektory, u předchozí verze bylo využito pro zvukový výstup, cinče, pro grafický výstup, RGB, kompozitní video, RF výstup. Tady jsou místo nich dva MIDI kolíky. Kromě klasického MSX Basicu obsahují tyto počítače alternativní firmware MSX View, což jsou vlastně taková Windows pro Z80. Chvíli trvá, než se z těch různých japonských romek, kanji romek a dalších podivných romek natahnou. MSX Turbo R jsou v podstatě počítače stejné jako MSX 2+, liší se jenom tím, že místo turbo režimu, kdy procesor běží rychleji, mají druhý procesor, který se aktivuje, procesor R800, což je riskový procesor, jehož instrukční sada je ale upravená, předprogramovaná tak, aby byl kompatibilní se Z80. Z80 původní zůstává, respektive v počítači žádná není, je tam jeden obrovský čip MSX Machine, který obsahuje AY, tedy v jazyku MSXkářů PSG, Z80 a takové ty věci, které zajišťují styk se sloty. MSX obsahuje 4 sloty, 2 jsou interní a 2 jsou vyvedeny jako externí. Do každého z nich se dají zapojit 4 subsloty. Stroje 2+ a Turbo R mají hardwareovou pauzu, která procesor zapauzuje a zase odpauzuje. Dobře využitelné ve hrách. Máme tu samozřejmě klasický reset, přepínač firmwareu, přepíná mezi MSX View a Microsoft Basicem. A toto je Rensha Turbo, což je v podstatě obyčejný joystickový autofire. Palba je, nebo její rychlost, indikována blikáním diodky. A teď si poslechněme OPL4 zaběhu v praxi. Pro srovnání MSX Music verze.